Mehr. Hopp. Warum bin ich denn auch? Oh, ale. Nechybej, vůbec se s ní nezabývej. Pojď, já si dej mi sem to mimino, já si budu s ním házet. Dej mi ho sem. Já si s ním budu házet, ukaž. Tak hop, hop, babi, běž tam, hop. Babi, běž. A hop. A hop. A hop. A hop. A hop. Jak to, že nebrečíš? Hop. Proč nebrečíš? Musíš brečet ještě. Hop. Tak taky chytneš jednou. Chceš? Hop. Tady někdo bůlí, tady někdo... Ale už jsi to přešla. A hop. Hop. Babi, hop. Hop. A mimi u něho pláče. To nevadí, ale učíme se hop. Tak. Hop. No to je jasný, hop. Hop. Hop, no, jasný. Já taky hop, víš? I mě? Hop. Hop. A hop. Hop, no, to je jasný. Teď už jí. Hop. No, a jdi. A hop. A hop. Mimi. No to nevadí. Ona chce... Mimi chce skákat. Ok, mám. To nepotřebuje miminko. Já tě doženu, počkej. Já tě doženu, je? Počkej. Počkej. Už tě mám, už tě mám. Už tě mám. Už tě mám. Už tě mám. Už tě mám ještě chvilku a už tě budu mít. Už tě mám. Už tě doženu. Už tě doženu. A na druhou stranu. Já tě chytnu na druhou stranu. Už jí mám. Tak co? Kam teď? Ještě zase dál. No počkej. Chytu tě se kamat, že tě chytím. Už jí mám. Už jí máme. Ty tě už nemůžu. Mio, já už nemůžu. Už nemůžu. Pojď tak se. Tak kam ona se schová? To by mě zajímalo, kam se schová. Kam ona se schovala? Tady je. A už jí mám. Tak kam teď? Tolik jsem toho nenaběhal ještě. Budeme šlapat? Jo. No tak to jsme mohli. Ne. Tak jdeme zpátek, pojď. Pojď tak se, já už nemůžu. Tak pojď. Ježišmarja. Pojď tak se. Hele, nechceš na záchod? Nechceš čurat? Hele, chceš čurat? Co? Nechceš asi. Co mám si chtěla? Ukaž. Tak kam teď zase? Ještě, že se tu nabíhá dokola, víc? Co? Prosím tě, ty za chvilku padneš, ty. Hele, ty máš nemáš ty za úkol tady nabíhat asi kilometr. Co říkáš? A už jsi zavolala Aisu? Co? Tak jí zavolej. Neslyší. Musíš pořádně nahlas.
Vůbec neslyší, podívej. Neslyší, koukej, ani se nehnula. Tak zakřič hodně. Ne, nechceš, tak jo, tak utíkej. Taky, já taky. Tak dobrý. Já už jsem se vydechal, víš, já už zase můžu teď. Já už zase můžu, jo, už zase můžu. Já už zase můžu, už tě chytnu. Jo, to jsem zvědavej, to jsem zvědavej. Hele, tak co? Jsi hotová, viď? Už to máš plný berejle. Yeah. Tak pojď sem ke mně, pojď. Nebudem babičce ještě se podívat na babičku. Ta učí, víš? Tak se na ní běž podívat. Hele. Mama, aj? Tady? Tak bacha, hele. Listováním z oliv, dobře. A co když máte pocit, že jste toho nevylistovali? Beru a jedem. Ještě furt budem běhat, jo? Ještě. Mama. No počkej, já musím přinést tu. Já přinesu tu podložku. Jdeme pro podložku. Spinka, pojď. Jdeme spinkat. Šup. To ty umíš sama, tak jdem. Sypej. Jdeme spinkat. To jsem zvědavej, kterou si vybereš postel. Tak kterou? Tudle? A nechceš tady tu malou? Pojď sem, nechceš tudle? Jo? Nechceš tady spinkat? Ne. Ne? Tak kde chceš spinkat ty? Tady v té velký. Tak dej mi ruce, já ti tam vyhodím. To jsou kapesníky, ukáž. Nebo zbytek. Hele, dej mi ruce obě, dej mi obě ruce. V obě ruce, jde mi, druhou. Počkej. Tak já tě musím si takhle. Tak, zalehnout. Tak kde budeš spát? Ukaž, kde budeš spát. Tak si vem tenhle, tohle si vem. Tak. Ještě tady. Tohle taky. Tak, dobrý. A budeš tu spinkat sama? Budeš spinkat sama, nebo mám spinkat s tebou? Tak já jdu, jo? Jdu pryč. Ano? Tak čau. A ležet ani nedutat. Ukaž, jak se spinká. Ukaž, jak se spinká. Jo, zalehni. Pořádně, to je špatný. Ještě zalehni. Dobrý. A já zavírám. A hezky spinkat.